Tady jsme na haldě Machu Picchu, o které se tady léta vedou debaty, co tu má být, či nemá být, jestli bobová dráha nebo ski park. To byly nápady z posledních 4 let a my chceme všem říci, že tady nechceme mít nic. Chceme, aby to tady zůstalo tak, jak to je, což považujeme za nejlepší, aby to bylo pěkné vyhlídkové místo a aby tady bylo na Praze 13 kousek divočiny, kterým halda Machu Picchu je.